Ahoj, krásný den. Tak já jsem si pro vás dnes připravila takovou praktickou ukázku dýchání podle Wim Hof metody. Ukážu vám, jak již 2 roky dýchám já a pokud chcete, tak se ke mně můžete přidat. Tuto techniku jsem se naučila pod vedením Martina Táma, což je certifikovaný lektor Wim Hof metody. Určitě moc doporučuji poslechnout si třeba záznam z jeho workshopu, kde Martin mluví o svých zkušenostech s dechem i s otužováním. Je to taková studna mnoha běžně nedosažitelných informací a obrovský inspirace. Já vám dám link pod video. Jedna důležitá věc, pamatujte na to, že veškeré techniky dýchání musí být praktikovány v bezpečném a zajištěném prostředí. Vzhledem k tomu, že při tom dýchání dochází k hyperventilaci, tak je tady riziko ztráty rovnováhy anebo omdlení. Takže poloha, kterou si zvolíme, musí být nejen pohodlná, ale i bezpečná, abychom v případě, že se nám třeba z přemíry toho kyslíku začne trošku motat hlava, nemohli upadnout. Tohle dechové cvičení má také bohužel určitá omezení, a to kvůli zádržím dechu, které se při něm praktikují. Takže pokud jste těhotná žena, nebo se léčíte s vysokým tlakem, nebo máte nějaké onemocnění srdíčka, nebo jste po infarktu, měli jste mrtvici, anebo máte epilepsii, tak tohle dýchání pro vás bohužel bez odborného vedení určitě vhodné není. A také prosím, nikdy nepraktikujte tohle dýchací cvičení ve vodě. A to ani ve vaně ne, protože pokud by se vám udělalo z toho překysličení slabo, tak byste se mohli prostě utopit. Takže ta bezpečná poloha je tady opravdu naprostou prioritou. Teď vám povím jenom krátce něco k jednotlivým krokům toho dýchacího cvičení a nemusíte se bát, protože já ten celý postup vám popíšu pod video, takže si to nemusíte pamatovat. Takže důležité je pohodlí. Sedněte si nebo lehněte si v nějaké meditační pozici tak, jak je to pro vás nejpříjemnější a nejpohodlnější. Já sama často ležím v posteli přikrytá peřinou, protože dýchám hned ráno po probuzení. Ale můžete i sedět anebo polosedět v nějakém pohodlném křesle anebo si sednout do nějaké jogínské pozice. Je důležité, abyste se prostě cítili pohodlně a vydrželi tak aspoň 15 minut. Je dobré tohle cvičení také praktikovat s prázdným žaludkem, takže pro mě je třeba ten ideální čas po probuzení ještě před snídaním. Budeme společně dýchat ve 3 kolech. Nejprve se takzvaně naladíte, to znamená, že začnete normálně dýchat a budete pozorovat chvilku svůj dech. Uděláte několik přirozených nádechů a výdechů a sledujete svůj dech. Každé kolo potom obsahuje zhruba 30 hlubokých nádechů a výdechů. A poté se zhluboka nadechnete a volně vydechnete a následuje zádrž dechu ve výdechu s prázdnými plícemi. Pokuste se zadržet ten dech nejprve na 1 minutu. Později potom můžete i na déle. Díky hyperventilaci bude vaše krev hodně okysličená a proto takhle vydržíte docela snadno i 2 minuty a možná i více. Můžete využít tenhle čas bez toho dechu k meditaci, kdy si můžete představovat třeba, jak se kyslík šíří každou cévou těla. Jakmile pocítíte potom potřebu se znovu nadechnout, tak bude následovat hluboký nádech do maximální kapacity plic. A jakmile bude váš nádech na maximu, tak zadržíte ten vzduch v plicích na zhruba 15 sekund a sledujte, jak se vaše tělo plní energií. A zároveň s tím zatnete jemně svaly pánevního dna, bříška, svaly na krku a mírně zatlačíte až do hlavy. Ale není to nutné, myslím si, že stačí úplně jenom zpevnit bříško. Následně pomalu vydechnete a tím ukončíte to první kolo. No a dalším nádechem začíná další kolo. A celý tenhle proces my si zopakujeme 3x a po ukončení posledního kola prosím zůstaňte minimálně 5 minut v klidu relaxovat a odpočívejte. A budete se cítit velmi lehce, může se vám také trochu točit hlava, ale sami uvidíte, jak budete plní energie v takové dobré povznesené náladě. A celý ten postup vám se píšu pod video.
Ještě bych ráda řekla pár slov k tomu, jakým způsobem budeme dýchat. Takže při dýchání si představujte, že nafoukáváte a vyfoukáváte balónek. Takže nadechujte přes bříško, do hrudi až do hlavy, jako byste naplňovali válec. A je dobré nadechovat zhluboka buď nosem, nebo ústy, anebo obojím, co vám bude příjemnější, a vydechujte ústy v jemných, uvolněných výdeších. Snažte se udržovat stabilní tempo. Doporučuji, nejprve sledujte to video a dýchejte podle toho vedení. Povede vás hudba, dech, text, ale i mé ruce. No a až se tu techniku naučíte, tak potom je samozřejmě lepší dýchat se zavřenýma očima, protože se pak můžete ponořit mnohem více do hloubky, tedy do toho svého těla. A navíc vám za zavřenýma očima mohou vířit různé barvy a objevovat se různé obrazce, tak se tomu nebraňte. Je možné, že během dýchání ucítíte, jak se to vaše tělo plní kyslíkem, takže vám mohou brnět ruce, nohy, anebo i celé tělo. A můžete mít pocity třeba svědění anebo takového lehkého točení hlavy. Nemělo by to být ale nepříjemné. Pokud by vám to nepříjemné bylo, tak vám pomůže to, že změlníte ten svůj dech, začnete dýchat mírněji, ne tak urputně, ale víc relaxovaně. No a to je asi všechno, takže můžeme jít přímo na to dýchání. Takže se posaďte, připravte si nějakou pohodlnou pozici, ve které se budete cítit dobře, a zpočátku sledujte to doprovázející video i očima. No a až se to naučíte, až to budete mít pěkně zažité, tak už můžete zavřít oči a dýchat vyloženě jenom podle té dýchací mantry, která bude podbarvovat celé to dýchací cvičení. Tuhle tu dýchací mantru složil také certifikovaný instruktor Wim Hof metody, který se jmenuje Diego Perasi. A byl tak hodný, že mi umožnili použít právě tady k tomuhle tomu účelu. Takže si užijte krásné dýchání.
In 3, 2, 1. Breathe deep, breathe and let go. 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 Breathe deep, breathe and let go.
breathe and let go. In 3, 2, 1.